Čau, takže ještě předtím, než začne tohle video, tak bych chtěl říct, že tohle bude sponzorovaný Total Antivirem. Je to vlastně antivirus pro hráče, takže pokud bys mě chtěl podpořit, tak v popisku je na něj odkaz. Jenom tím, že na ten odkaz klikneš, tak mě podpoříš a samozřejmě pokud bys mě chtěl podpořit ještě víc, tak si ten antivirus můžeš i zakoupit. Takže díky moc všem, co něco z těchto dvou věcí udělají a užijte si video. No ale když ho neumím, tak neužiju plný potenciál, ne, že? Ne, tak jenom střílet. To je za molu tady. Jak by to válo. Oni mají killjoy, tak to je čiť. Dobrá, nechaj se za mnou, já jsem hilno. To je bag, to je pala. My hrajeme proti... To je volný zapa. Pozdraví. Ty drobky na myši, jak bubák. To je slovenský cigán. To je lepší přís. Gypsy is the best, by the way. Proč jeho kam zahájil ten smoke, kurva. On je sektor pinou, nejde. Fuck. Dobrý, no. Kurva. Málem incident Šimon Pláty. To jako nevyhrál, jo. Jakoby defensivní šíst. Zapušte, zapušte. Come on, má čas, come on, fire. To je vtěpala. Tak Apex zdravý farmovala. A byl z 80. Dobrý, konec, surrender. Jak tam jako může vůbec mluvit, že mě je jen vlastně. A máš už jen. Pošel Bčko, opět to A nějak. Jaja. Píkně to. Kurva, to je setup, prosím. Dobře, jdem B, jdem B, jdem B. Tak to B. Nemám už flash, bohužel. To se úplně postra. To je to rožské. Ano, mě to bolo tady. Wait. To to. Ještě jeden CT, ještě jeden CT. Já jsem se tady zapadal. Marvel, pozor. Aha. Tečko. Nadívám. Takže nám do té navěce to pravdě. Mouky zaslanil množsky, to nevím, zorientuji. Co to je? Porta za bouto. Tak na, tak prostě fakeuje port. Oba dva to je to. Dobra, mají čas, bude to znát čas, prosím. Lajna. One enemy remaining. Last player standing. Marvel. Dobrý, do píče, klině. Marvel je krásný chlap. Tarejska má emo. Ale prohrál. Tarejska má emo, chápeš? To se tady tanží. Je na tady? Tam vymrdal smoke na tom hlavně, tam není. Halo, vidíme ho. Ve smoku, poleva, poleva. Tam. Aha, mě někdo nehodil. Spike down A. I have some spike. No, má trochu behind, nějaké dobro. Spike planted. Něče, to trapo, nebo to si ani nepoležel? Nepoležel. Na. Já flashnu, jak to skončí, ta jo, její flash. Flashujeme. Pičo, kámo. Kam ale heaven mi smrdí. Tak něco oba vole under pičo, já zde nemůžu. Klub má naleva, se tam skočí na drv. Ah, mi odpadá sádra jenom. A bez mě skočila dole. O. To je to dva under heaven do pičo. No, kam mám jít? Ne. Ne, je to smoklá. Je to repur. Ještě nevím kam pojdem pičo. Tady se jde, já prostě to, už tam nikdo není, že? A gift. Mě to pošel letět kam táčka. Může ti píknout na short. Back gift, tam jsou. To zase píče nějaký setup. To je stůra, já jsem se nenakoupil štít. A, já negeferte.
Má tam mrdám piča. Aha, tak. Spike down mid. Postavu mrdám hrát nemůžu. Tam jsou hovna Cezar, valáko. A se na nergo next. Ale tomu typkovi na ten short zasadě je hrozno. Počkej, mají tam. To je nějaká sračka, kamo, to je nějaká penta. Penta? Marketa. To je tam bajca, tam najmu. No, je mrzká, to je levá výhrozně. Bajca, Market. Market aside, mám pocit, že jsem na bank, ale nechci se jisté. Market side. No, prostě nevědím do piče. No, že zkušeně, furt je marketo. Jako side je clear, volem rám, můžete jí plant, no. Je to clear. Je. Já jsem píčus. Mám prana, jo. Dobar se, a tady je smog. Ještě byla Marka, ta sečka. Nice. Tata. Zažer, do FO flash, do píče. Tak já mám 5 HP na píku. Jo, ale kontakt. Teleport's ready. Je side? Ani to by slyšel to pad. Last player standing. Ty to znamená kontakt? Ty to rád. Však jo, však jsem ho zabil. Máš pojem, nice. Poté bomba, hej. Peskový rejt. Tak to je dobrý. Na to jistu, nebo ti to dropnu, když ti rád. Já, až tak bude na mém, já teda. Potřeboval. Hej, vyčekám, to je zase. Zdravím Jakuba a Jinko. Mám dvě HP, nevidím nic. Jo. Jako ta pěčná to obtenovala. Co děláš, Marvela? To děláš, Marvela? A jo? Marvela je ožratý. Já jsem šel, kde je ta očka. Tak já musím jít. No, jde, jde. Čekej. Nemusí ani zjádat, ledět. Schop se, ať nespečí na spod. Jo. Já jsem pičus. Nice. Nice. Vora, poprava. Side ještě. Jistě, že dám. A side, jedna side, ještě side. Jo, je side. Vajca. Je to flash, to flash. Co to? Herat. Pola, pola má. Má shotgunu, dělá long range. Nesmozí. Ono už tam není, vole. Není, je tam, tak jo. Co? Ty dvě banče! Jak to se kýrol, ne? On zase je tady snipe? Jak je to možný? Jak nedal ani kill speed, vole. Zase mě to klebal. Napíšu review, já to mrdám, vole. Nice. Pohodně vůbec. Spike down A. I'm like it. Pojďte to Ačka, jo, debu. Tak na, ten snipe. Do van VS asi nevyplatí chodit. Malec. Andrew Tate. Top G. Man. You will not kill my ally. Můžu jít dárek, na Andrew Tate. Ano, fucking Andrew Tate, do prdela. Jo, let's go, jde. Nejden se. Tam asi tu staru. Jako ta rejtka na to, že spíš takové. Donuj, já mám ulti a jdu. Tak kura ta hezké marketu. Markaj. Musí být tady teda. No není no. Je to dosaď tam. Je to na vás, na co tam. Zada. Dva, nás. Kobra. Jdeme dál. Top G. Resmog za 7, resmog za 7. Já se můžu portnout dozad za 5 sekund. One enemy remaining. Mám pocit, že je market.
Ty jsi taky tam učí, ty jsi tam učí kobra můžme. Já? Tak 20. loskám, ale. A nechceš mi dát tu skin, Paťo? Počkej, já mám vole... Takže chlapci, jdeme na... Teďka ještě ne, ale poslední toho vám ukážu fakt dobrou strategii, jo? Tak, tak. Tak, tak. Je Markas. Je no, je. Je Marko, ale možná není. Co zdravíte tady, vole? Jeden nechce za tu reta tady. Hedu. Ty kokote! No. Kamo! Bohužel. Au. Sorry, tam, no. Dojdem. Ale teda chuja, bane. Zapeče. Já budu hlídat záda, ani to půjdou. Co tady, chuja? Proč jí nastřelí ten jídlo? Přišel jedno, bohužel. Spike down, B. To je odmyslá. One enemy remaining. Dobrý, mám jedno arrowa. Až ultinu jdeš tak. Kde je ten spike, jo, tady? Jde na, jde na. Ale fake to, fake to. Ne, full. Je full. Já, to je full fake. To je fake. Jdeš na mid, jdeš na mid. To je fake jako kokos, kámo, ti říkám. Tady, přesně tady, bude mě tlena. Ale píču, tam bude mě. No, píčo, top G reaction, chápeš ty kokot? Top G booste, a ten skin nechce šišit? Já možná usnu stejně. Je jedno, že nemá skin. Vole, WP. No. A do prdala. Blázinek, svanka. Blázinek, nevím. Jsem pojebal. To mám. To je plášno. Rohodit med. Já to bedro nebo Peťa, počkej. Tam tam bez smoke někde. Možná víno, bacha. Všechny víno, ale takový main. Tak bez to zase. Nech to vím, až slabé. Já na sajtu, já dám. To je zlote na larové, ale. Tam brno. Ty vole, já tě dám do sečku, až tam hádám. Já nic nevidím, ani smoke, si až píču. Heaven, sečka. Čumím heaven, čumím heaven, s vipem. Sam. Bacha do záda. Nice bait. AAAAAAH! One enemy remaining. On si smoknul trapu. Já tam merda. Jde. Že ti hážu jedno směr. Jako tam můžu dát one tapy, jak vidíš. Dostávaj bomby, jak je. Dáš one tapy. Pravděpodobně to je Bčka. Dostávaj hrozný bomby, to vydatel, ale... Jo, je tam hodně moc lidí, hrozně moc. Mám možná smoke, pár vela? Jo, jen nás. Jo. Já jsem flashnu, tady jsem flashnu, nevidím. Už to je tam na lineu, že mají lineu. Nebude to kšet trochu. Minus 60 tečka, 60 tečka. Jsou to? Jsou sajto. Pacha, možná jeden main, jo, pacha. Spike planted. Smoka. 110, nice. On tam je, one way. On sorry. Oba. Kamo. Lola. Morf! Top G! Bravo! 165 dostala. Napiš to reveal, bohužel. A je dobré. Já se toho nebojím. Push! Tak jsou tam tři. To je ta slovu. Na to flash no bait. To nejdou. Jdou, ale jsou tam. Flashuju. Poflash všichni. To je zpostrán, to je zpostrán. Ty vole, mě to ukálejou, vole! Ale nám na drona. Posíláš, vole, jednorázovku? Jo. No, bude se předá. Jeden předá. Nikdo mě předá. Vádně, mrdá. One less. No jo. Ne, já jsem vyskočil! Dobrý, žiju. To je slabé píčus. No je vpravo, ještě to se posral. Dva tam jsou mě. Jsou tam všichni tři, no. Minus 50 oman. Bro. Pojde, já jdu do tomu. Někde něčo mi garden. Je tam píkové už. Port mě na vine. Já tam možný, no. On mě leží čekl na spawnu. On mě nespawn. No. Jsme třetí zpátky, ale že ti remainu. Je tam. No, kam ne, by někdo jděte hrát short, ale ten Marvel to má, ale to ten main. Dobrý, já čumím short. On mě nedal paranoju, podle mě možná mě nějak. Jde radši piče. Jsem měl víc, tak jsem piče. Tak
Smok na medu. Oni tam smokli trepu možná, ne? Mrdola, smokni si to. Já smokli trepu. Jsem short. Jen to dan. Short minus 80. Top G, Marvel. Marvel, to je prostě... Prostě bude Spectre tedy, bylo. Spectre? Do toho, do tý hlavy toho psa nes. Ticho! No, na mě dá hlavu insta. Minus pada. Probeš celé, no tam je ten box, který mě proděruješ. Nemáme teda full marketu. Zaskrom map. To nikdo není a minu. Mě dal to. Slow mat, legit. Já jsem trochu piče. Hodíš mi ten market? Jo. Dobrá. Spike down B. Už dropuje z marketu, Arrowa. Tak to nemohle. No shit. Já to, oni tam přišli na timing. To tam oba. Tak to je ano. I like it. Na, ta rovna. Je marketu, nevím, co? Ne, já jsem to. Oba na B, podle mě. Ale to to. Portal někam? Portal buď k vám někde. Panti. Já portal main, podle mě. Flash online, flash online. Podle mě je lock, je někde za těma smoke, je flashlight, je flashlight. Backside. Arrow to možná zajebe tu ultimu. Já si flashnu. Backside. Backside, lad, backside, musíte... Pět neřiny, jste v hovne, jste v hovne. Dobrá, prostěte, nice. Ty vole, Odin nový král. Ne to, Arrowové. Jsem to věc pak toho Odina, jo, chlape. Marvel, vef to Odina. Ty to Odina? Kobra. Dobrý. Jo, já jsem tady tam teďka pojebal. Jo, Arové? Prostě je stěna. Jako se seděl v logách. Co? Teleport ready. To už to bude vyslat. No až kobry kule, minimálně dva. Dobrý, dobrý. 3A, 3A. To už dám? Ty jsem na tohle prostě. Top G. Nebo nás. To tam ještě další 3. Ještě možná res, kam jak tam hodí vol, tak to zniž to. A, no, stop it. Jak to máme? Dojem? Jo. Ještě. Reska low, reska na head. Nevím, že resnout. Už mě to tam mají eko, kámo. Je to gusy. Brzeza. Jo? Napad na levo, na levo, na levo. Běžte spolu, vole. A jedno, to se dělej. Není dá, někde kdekoliv. Já jsem mute celou dobu. No. Má jedno. Jdu stop. Tak. Dobrá. Na. Moje. To bylo enemy nade. Mrazil, já jsem tam píčel. Nepíčel. Ale, top G. Ještě ta rajska drobná. Andrew, tight. To je píčel všechny. Ještě. Aha. Tak ty píčel, týpek vole. Zoro to zrobil. To stalo furt hodat, podle. Mám jenom skillo. Ale prav, ty piče. Stop G, kámo. A pojď. Hajde, jdeme nahoru. Já už jsem nepůjdou asi. Jdu dát deep reveal. To je piča. Tak Klaus short, pušel short. Zlob jsem to. My guard na rové. Jo, okno, heaven, heaven. Je u mě Klaus. Takže Jen, ale ještě out, pasážem. Jeden byl na B. Proti záda buď se. Porti někam. Pátek je na vyportil nahoru, ne? Nevyportil tě nahoru, to pravá. Ale jako pustavě. Je tam, ticho, je na sajtu. Jen. Já. Mid. Ticho. To píče. Čum, pojeb CZ. Pojebáno CZ. Je klasikem na ňo. Reveal? To plantí. Plant? Ježiš, jak ty čus. Hráče, ulti to, ulti default. Markuj to. No pravá víc. On to plantí. On bude tady ležet. Já to tak věděl, kámo. Má tam smoke. Jde fi... Jde piče. Máš drona, máš drona. Pohoda, pohoda, to je moje. Tedy, že projebeš. Já si ho tak nějak napravím ho přestaň. Já se. Oh, pojeb CZ. Ti bude, ty sprejti sady, vypni tady. Prava!
Nejde nikam, kam se na straně zastavit smradí. Pravo, pravo. Top G, bro. Tak to nebyl zase tak velký incident, píč, jak jsem čekal? Ne. Má to. Top G, souva. No jo. Andrew State. Budu tam takhle obsadit druhé místo. Já čekal jsem do vaší, no. Ty vole, tak teďka už jsem zjistil, jak se tady ten Odin vyrábí, teďka už to jako bude sypat. A diamantová 3 je back home, vole.